hlína, listy, kousky dřeva, prach a jiné nečistoty ve vašich okapech. Jejich vyčištění vám zabere celý víkend. Nyní však přichází změna. iRobot Lůž 330, robotický čistič okapů, je přesně to, co potřebujete pro údržbu vašeho domu. Lůž udělá špinavou práci za vás. Už žádné lezení po žebříku, žádná nebezpečná práce a žádná promarněná neděle. Za pomoci odnímatelné rukojeti robota jednoduše vložíte do okapu a necháte ho pracovat. 4-stupňová čistící hlava se otáčí rychlostí až 500 otáček za minutu, odstraňuje ucpaná místa a vyhazuje usazeniny ven z okapu. Kartáče vymetou zbývající nečistoty a zajistí tak robotovi volnou cestu. Lůž je napájen litium-iontovou baterií. Můžete ho použít v automatickém nebo manuálním čistícím režimu. V případě automatického režimu stačí jen stisknout tlačítko a lůž se o všechno postará sám. Přizpůsobí čistící režim tak, aby vaše okapy byly maximálně čisté. Manuální režim vám naopak umožní řídit robota vpřed a vzad prostě.